Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji novinářům, že dnes přišli, protože slyšeli jsme, že jsou dnes nějaké mezinárodní parkourové závody. A tím, že jste dali přednost nám, tak je vidět, že naše výstava nebo naše programy vás asi zaujaly více. A nebo tam možná budete poklusem běžet a stihnete ještě druhou tiskovku. Na úvod mi dovolte, abych přivítal ti, kteří přijali pozvání a budou dnes vystupovat na naší tiskové konferenci, především paní doktorku Beatu Gavronskou, která k nám přijela z Polska, která je kurátorka výstavy Alfreda Lenici, pana Danka, který je vlastně na tutéž výstavu, ale za naší instituci, Žinu Renotie, která má na starosti Vasarely výstavu, to už víte z minula, protože ji vlastně rozšiřujeme, pana inženýra Romana Gronského, který je za Spolek přátel muzeálního Olomoucí v rámci sbírky, kterou připravujeme, a našeho milého spolupracovníka do polského jazyka. Doufám, že to možná nebude potřeba, ale přesto jsme přijali nebo pozvali Honzu, aby vyznačil dnes také. Na úvod, protože máme toho hodně a jsou dvě výstavy, jsem jenom chtěl říct to, chodíte k nám dlouhodobě, sledujete naši činnost, vedle starého umění a muzea moderního umění velmi významnou část naší odborné činnosti zaujímá program pro Středoevropské fórum. Samozřejmě jsou zde zastoupení nejrůznější autoři ze čtverky Vyšegrádu, Polska, Maďarska, Slovenska, České republiky. Samozřejmě nejvíc výstav jsme v rámci tohoto tématu dělali českým autorům, ať to byl na začátku Boutník nebo manželé Kolářovi, Adriana Šimotová, Sikora, Malich, ale z hlediska zahraničních autorů to je, nebo začali jsme vlastně, a to je téma dnešní výstavy, Viktor Vasarely v roce 2007. Před 2-3 lety jsme připravili pro nás velmi důležitou výstavu Magdaleny Abakanovič a dnes máme tedy možnost představit dalšího z Poláků, Lenicu, což je pro nás, bych řekl, velká podsta, protože Lenicova výstava je v Olomouci vlastně premiérová, tento autor v České republice nikdy představen nebyl a myslíme si, že i ten výběr věcí, které v Olomouci budete mít možnost vidět, je skutečně velice reprezentativní. Ta druhá výstava potom bude věnovaná, jak jsem řekl, Viktoru Vasarelymu, jeho druhé části, serigrafii, první části, kromě obrazu a tapisérie, které jsme zakoupili v loňském roce a doprovází tyto dvě akvizice soubor 15 serigrafií, tak jej rozšiřujeme od zítřka o dalších 18 a v průběhu té výstavy, která teď vlastně skončila, nám nadace nabídla právě možnost rozšíření na celkově číslo 33 a to, že naším záměrem je nejenom výstavit, ale také nakoupit. Ale k tomu vám řeknu potom další podrobnosti kolegové. Takže teď bych předal slovo paní doktorce Gavronské, která nás stručně seznámí s výstavou Alfreda Lenicy. Dzień dobry. Ja chciałam przede wszystkim podziękować. Bardzo się cieszymy, że Lenica tutaj może być prezentowany. To jest w jakiś sposób oczywiste, ponieważ muzeum jest nakierowane na sztukę środkowoeuropejską. Na ekspozycji znajduje się obraz kantora Kazimierza Mikuskiego i samego Lenicy. Nie bez powodu wymieniam tych trzech artystów. To byli koledzy i przyjaciele. Od lat 40. już członkowie grupy krakowskiej, najważniejszego polskiego ugrupowania awangardowego w okresie powojennym. Także czas, żeby Lenica tu zawitał. Prezentowany tutaj zbiór jest częścią ocalałej spuścizny Lenicy, zachowanej w jego pracowni. Nie wiem, czy będziemy tłumaczyć. To on zastíhá všechno. Dobrý den, ráda bych především poděkovala, jsem ráda, že tu můžu být a že je vůbec Lenica takto poprvé prezentován v České republice. Zdálo by se, že to je samozřejmost, zvláště když toto muzeum se specializuje na středoevropské umění. Ve stále expozici jsou práce Kantorovi, Lenicovi, Kazimierza Mikulského a právě tyto tři osoby zmiňují především proto, že jsou to jeho kolegové, byli to přátelé, kolegové už od 40. let.
Všichni byli členy toho nejdůležitějšího poválečného polského uskupení výtvarného, nazvaného Grupa Krakovská. Co se týče obrazů, které můžeme na výstavě vidět, je to část dědictví z pozůstalosti Alfreda Lenicy. Mamy to szczęście, że prezentujemy obrazy z wyboru największego zbioru Alfreda Lenicy, jaki istnieje, zachowanego w jego pracowni, która przez jednego kolekcjonera została ochroniona, zakonserwowana, pieczołowicie skatalogowana i z tego to zbioru, który jest wielkim zbiorem, został dokonany wybór. Starałam się pokazać pracę chronologicznie, tak żeby przybliżyć czeskiemu odbiorcy, jak się sztuka Lenicy na przestrzeni czasu rozwijała, w związku z czym wystawa jest podzielona na pracę na papierze i obrazy olejne. Máme štěstí, že můžeme ukázat výběr z největší sbírky Lenicovy tvorby, která pochází přímo z jeho pozůstalosti, z jeho ateliéru. Z jeho ateliéru ji zachránil jeden sběratel, který velice pečlivě katalogizoval, který ji systematizoval, který opravil některé práce, nechal restaurovat. Ten výběr tedy pochází z toho nejlepšího z této sbírky. Snažila jsem se výstavu ukázat chronologicky, představit chronologický vývoj jeho tvorby, přiblížit tak jeho tvorbu českému divákovi. Práce je rozdělena na dvě části, a to práce na papíře a olejomalby. W związku z czym prace na papierze prezentowane pokazują moment, w którym ten z wykształcenia zawodowy muzyk zaczyna profesjonalnie uprawiać malarstwo i od razu, od lat 40. pośród innych tematów, które go interesują, szuka rozwiązań na płaszczyźnie malarstwa abstrakcyjnego. Wyraźnie zmierza w kierunku taszyzmu, wychodząc z automatyzmu malarskiego wodzącego się z surrealizmu, bo surrealizm to jest ten kierunek, do którego Lenica będzie się całe życie przyznawał. I w pracach na papierze, bo tylko takie mógł tworzyć w czasie wojny, w latach 40., widać, jak rozwija się jego własny styl malarski, zakłócony akcesem do socrealizmu, ponieważ Lenica był komunistą, ale komunistą ideowym jeszcze przedwojennym, natomiast artystą awangardowym z wyboru. I widzimy, jak on lewą ręką tworzy, są takie dwa przykłady niezbyt udanych prac socrealistycznych i mnóstwo prac, które równolegle, wbrew doktrynie socrealistycznej, tworzy abstrakcyjne, taszystowskie. A następnie v souvislosti s pracemi na papíře chceme ukázat chvíli, kdy začíná se projevovat jako profesionální malíř, ačkoliv je vzděláním hudebník a hudbou se živil. Od 40. let přece jenom převládá hledání výtvarné složky, výtvarného vyjádření a hledá to vyjádření především v abstraktním malířství. Můžeme zmínit návaznosti na tašismus, na automatickou kresbu, malbu a především surrealismus, na který navazuje po celý život. Připomínám, že jsou to 40. léta válečná a proto tedy práce na papíře jsou jediný vlastně materiál, který v té době byl dostupný. Jeho malířský styl po 40. letech trošku přerušuje jeho připojení se k doktríně socialistického realismu. On už před válkou byl členem komunistické strany a snaží se tedy připojit k socialistickému realismu, ale je vidět, že to dělá jaksi levou rukou. Ty práce, které ukazujeme, socialistické práce, jsou jaksi nepovedené, nejsou to, na co by se skutečně soustředil. Zatímco pravou rukou tedy dělá ty kvalitní abstraktní tašistické kresby a malby. Oczywiście, jak każdy związany z surrealizmem, Lenica też eksperymentował w zakresie frotażu, gratażu. Pozostawił szereg przepięknych, które są prezentowane na wystawie, dekalkomanii, monotypii i kolaży. I to tyle o pracach na papierze, które były takim preludium do jego wielkiego, monumentalnego malarstwa olejnego. I w części, gdzie pokazujemy obrazy, starałam się, żeby Państwo mieli szansę zobaczyć obrazy lat 50., te, które uczyniły z niego ikonę polskiego taszyzmu.
Plamy na niebie i ziemi, nadawanie kształtu, obrazy z lat 50., a następnie obrazy z lat 60., którymi zdobył sobie sławę za granicą i w Polsce. To był w Polsce, może obok Kantora, najbardziej pokazywany na świecie malarz. Miał wystawy w Ameryce i w całej Europie. I lista tych wystaw jest długa, nie będę jej przytaczać. Więc te najciekawsze, wydawało mi się, momenty jego malarstwa olejnego, mam nadzieję, będziecie Państwo oglądać. Dziękuję. Každý může na této výstavě v té první části vidět, jak vychází ze svého spojení se surrealisty, používá typicky surrealistické techniky, frotáž, gratáž. Uvidíte krásné dekalky, monotypy, krásné koláže. Ty práce na papíře jsou takovou předehrou k druhé části výstavy, kde představujeme monumentální olejomalby, obrazy z 50. let. Jsou to obrazy, které z Lenici udělali ikonu polského tašismu a proslavili ho na mezinárodní scéně. Obrazy jako Skvrny na nebi a zemi nebo Tvarování a dále potom obrazy také z 60. let. Spolu s Tadeušem Kantorem právě Alfred Lenica byl ten, který se v té době skutečně proslavil, ať už je to v Americe nebo v Evropě a patří k nejvýstavovanějším umělcům tehdejší doby. Takže děkuji paní doktorce Gavronské. Možná bych poprosil pana Daňka jenom kratičce, abyste možná si zařadili Lenicu do toho českého kontextu, kdo třeba je mu blízký z českých autorů, s čím právě ve Středoevropském fóru se jeho dílo dobře doplní nebo protne. Tak já jednak jako zmíním to, co naznačila paní doktorka Gavronská Oramus, že vlastně my máme ve stále expozici jedno uchvatné plátno, které patří jako opravdu do toho vrcholného období z 50. let, samozřejmě druhý vrchol byl pak v 60. Co se týká toho polsko-českého kontextu, popravdě řečeno, není to doposud detailně zpracováno. Nicméně nutno říct, že jak čeští umělci, kteří se zabývali, řekněme, informelem nebo gestickou abstrakcí, tak polští byli orientováni na Paříž. To je jedna spojnice. Druhá spojnice je, že koncem 50. let mnohým českým umělcům i polským se podařilo vyjet poprvé na západ a viděli ta díla, která je zajímala, která tehdy byla nejaktuálnější, poprvé naživo. Rozdíl mezi Lenicou a českým kontextem je v tom, že Lenica byl v podstatě o 2 generace starší než umělci, kteří s informelem nebo gestickou abstrakcí začali u nás. Lenica se narodil 1899 a vlastně s tou abstraktní tvorbou tašistickou začal po své 40. Kdežto u nás se zpožděním oproti Lenicovi téměř 10 let jako s informelem začali umělci, kteří tehdy teprve studovali na akademii. Samozřejmě Boutník byl průkopník a byl Hlinka také byl svým způsobem podobně jako Lenica autory, což je velmi zajímavé u toho Lenici. Pokud bych to nezmínil, tak si to vlastně nikdo neuvědomí, jak je doslova jako mistrovský ve všech výtvarných projevech, které tady uvidíte. Co se týká toho staršího kontextu, či nejstarší práce, tu z roku 1942, tak nutno zmínit našeho Josefa Isklera, který vlastně podobně jako Lenica vycházel ze surrealismu a bohužel z té jeho rané abstraktní periody vlastně ze stejné doby se zachovalo jenom pár monotypů. Takže Lenica je pro nás nesmírně důležitý pro pochopení našeho kontextu a vůbec tehdejšího kontextu, jak abstrakce přicházela, řekněme, z Evropy tam. Snad to takhle stačí. Určitě. Je to jedno z těch našich důležitých témat pro Středoevropské fórum, právě porovnávat autory, hledat ty spojnice, možná rozdíly na druhé straně. To všechno čeká. Jako každopádně ta výstava jako je důležitá, aspoň pro nás, jako řekněme odborníky z toho důvodu,
že poprvé si máme možnost uvědomit, že informel, který je u nás velmi vysoko ceněn jak sběratelský, tak historiky, že není jako jenom naše záležitost a že třeba v Polsku mají stejně kvalitní a světově prosazenější jako podobný styl. A časově. Takže pro nás je to důležité se dostávat do jakési, řekněme, evropského srovnávání a nikoliv se uzavírat jenom do sebe, a to je obrovský přínos paní doktorky, že vlastně tuto výstavu k nám přivezla. Možná jenom krátce k tomu. Nutno dodat, že vlastně první výstava, kterou paní doktorka připravila, byla minulý rok ve Vroclavi v Muzeu národovém. Kolegyně Štěpánka, mimochodem, já nejsem jediný kurátor, Štěpánka je spolukurátorka, tak tu výstavu zachytila, jeli jsme se tam podívat a tak to vlastně jako vzniklo, jako proč ta výstava nakonec se dostala k nám úplně v jiné podobě, než byla teda ve Vroclaví, ale myslím si, že přesto, že není na tak velkém prostoru, takže je opravdu koncentrovaná a paní doktorka vybrala skutku ty špičkové věci. A ještě tam jedna poslední, jenom věta. A na rozdíl od toho českého informelu, kterému se taky říká někdy uzený, to je teda jako míněno humorně, ale je to tak, jako všechno je v tmavých, černých, hnědých tónech, tak ten Lenica je výrazně barevný. To je jako naprosto jedinečné oproti tomu českému. A vlastně jediný Isler, opět, který jsem zmínil, přicházel na přelomu 50. a 60. let vlastně také s barevnou variantou. Tak, děkuji vám. Mogę coś dodać? Bo a propos, jak zrozumiałam, koloru Lenicy. Tak. On był zawodowym muzykiem. On napisał, że on barwy, dźwięku, koloru uczył się z dźwięku. Jego malarstwo jest dlatego tak kolorystycznie dźwięczne, takie czyste kolorystycznie, że to był muzyk. On miał ten słuch, tak jak wielu, tak jak Klee czy Kandiński, ten słuch muzyczny, który przekładał się potem szczególnie na malarstwo abstrakcyjne. Jestli můžu něco dodat k Lenicovým barvám, musím zdůraznit, že byl profesionální hudebník a on sám říkal, že barvu se učí skrze zvuk. A proto ty jeho obrazy jsou tak koloristicky čisté. Hudební sluch, tak jako u Klea nebo Kandinského, se výrazně projevoval v jeho tvorbě výtvarné. Takže děkuji v této části a poprosil bych teď paní doktorku Renatiere, kdyby nám něco řekla v druhé části, Vazarelimu a my jsme se setkali všichni při příležitosti výstavy Viktor Vasarely Nová akvizice, je to několik měsíců a nyní se setkáváme znovu. Setkáváme se znovu z toho důvodu, že se podařilo Muzeum umění Olomouc vlastně rozšířit další nabídku získávání akvizice o další tisky. Ale já bych se raději vrátila ještě o několik let zpátky a znovu bych zopakovala určitou genézi toho, kam, proč, nebo jakým důvodem, z jakého důvodu, nebo proč se nám podařilo všechny tyto věci takto uskutečnit. Jak tady bylo zmíněno panem ředitelem, v roce 2007 byla první velká profilová výstava Viktora Vasarelyho uvedena u nás v Muzeu umění Olomouc. Byla to výstava, kde diváci v našem největším výstavním sále v Trojlodí mohli obdivovat asi 90 exponátů, tehdy zapůjčených z Péčského muzea Viktora Vasarelyho. A tehdy se podařilo, že na vernisáž přijel vnuk Viktora Vasarelyho, Pierre Vasarely, který je nejen prezidentem fondace Viktora Vasarelyho v Aix-en-Provence, ale zároveň jediný vlastně dědic autorských práv svého dědečka Viktora Vasarelyho. Tehdy měl možnost Pierre Vasarely se seznámit s naším projektem Středoevropského fóra Olomouc, respektive s tím, že se snažíme sbírat ty nejšpičkovější díla umělců ze střední Evropy po druhé světové válce. Samozřejmě mezi tyto umělci jméno Viktor Vasarely bez pochyby patří. A od té doby jsme se snažili s panem Pierrem Vasarely jednat o možnosti v budoucnu získat výjimečnou akvizici právě pro tuto sbírku. Na konci minulého roku se podařilo to, že Muzeum umění získalo a koupilo do svých sbírek dvě významná díla.
Byl to obraz, maloformátový obraz olej s názvem Terek, a potom velkoformátový z roku 1952, a potom druhé dílo je tapisérie Harma z roku 1966. Tato dvě díla, které jsme chtěli představit veřejnosti, jsme obklopili sérii tisků, 15 tisků, tak, aby vlastně diváci měli možnost vidět určité tvarosloví a vývoj i v té tvorbě serigrafické, kterou si Viktor Vasarely vesměrně považoval a chtěl ji dostat na úroveň ohodnocených vlastně technik, které doposud byly dosti opomíněny, především teda v Evropě. Vznikla tedy výstava dvou našich akvizic, doplněna 15 tisky, a pan Pierre Vasarely opět přijel na vernisáž. Opět měl možnost s námi projednat další naše úspěchy. Viděl stálou expozici, která bezprostředně navazuje na tuto menší výstavní prostoru galerie. A když viděl tu řadu významných jmen, které tady byly mimochodem už jmenovány, z Polska, z Maďarska, Slovenské republiky, kde především ten maďarský konvolut je velice dobře zastoupen jmény jako László Feher, jako Dora Maurer, Pinsej a další, tak se podařilo jednat s ním a především s fondací Viktora Vasarelyho o možnosti zakoupit i serigrafie. Serigrafie ne v počtu 15 kusů, které byly původně vystaveny, ale podařilo se nám po, nezastírám, složitých jednání dopracovat se k číslu 33 serigrafií, které jsou datovány od roku 1937 po rok 1987. To znamená, diváci mají možnost vidět 50 let tvorby Viktora Vasarelyho v této malé prostoře, a to je právě cíl výstavy Viktor Vasarely Nová akvizice Římská dia. Děkuji, budeme mít možnost za chvíličku si obě výstavy prohlédnout. A ještě bych předal slovo inženýru Romanu Vronskému, který, jak jsem avizoval, je předseda spolku Přátel Muzea umění Olomouc, kteří nám pomáhají vyhlásit veřejnou sbírku právě na získání zbývající částky, která nám schází. Předám slovo v podstatě všechno řeknu, jak to má připraveno. Milí přátelé, jak jste tady slyšeli, sbírání muzeí v současné době je čím dál tím komplikovanější a nesouvisí to jenom s úzkými osobními kontakty pracovníků muzea s těmi, od koho je možno tyto věci získat, ale bohužel peníze jsou až na prvním místě. Vzhledem k tomu, že náš stát je opravdu malý, rozpočet je stále ztrátový, tak samozřejmě Ministerstvo kultury o to více krátí veškeré peníze, které jdou na tyto účely, na rozdíl od jiných institucí, které mají možnosti získat sponzory, protože jsou zviditelněni tím, že mají transparenty na fotbalových stadionech, tak je to sice pěkný, ale je to značně pomíjivý. Muzeum umění v tomto směru, pokud něco zakoupí, a já pevně věřím, že se tomu tak stane, to, co zakoupí, tak tady zůstane, když řeknu to starou otřepanou frázi, bude to tady na věčné časy a nikdy jinak, ale ono to bude platit. Takže i děti našich dětí a možná ještě ti další, možná někde v nějakých zaprášených foliantech potom najdou, že v roce tom a tom bylo zakoupeno prostřednictvím mecenášů, sponzorů, ale i drobných darů. A bude to opravdu tak, jak s tím Národním divadlem Národ sobě. A nedá se říci, že jde o částku malou, protože pohybujeme se řádově ve 100 000, které musíme touto sbírkou získat. Se svými spolupracovníky ze spolku Přátel Muzea umění jsme podnikli potřebné kroky, takže tato sbírka je samozřejmě legislativně ošetřená, je založen speciální účet a peníze, které takto budou na tuto koupi Vasarelyho věci věnovány, nesmí být použity na nic jiného. A já opravdu pevně věřím, že se těch drobných střadatelů a donátorů dopracujeme také k některým významnějším donátorům, kteří už buď budou veřejně prezentováni podle jejich přání, nebo zůstanou skryti, tak je k tomu bohužel
v našich krajích zvykem, na rozdíl od galerií například ve Spojených státech, kde pod každým obrazem máte napsáno, tento obraz byl získán díky manželům těm a těm. A všichni víme, že tam prostě vrazili do toho těžké $100 000, ale je zde podstatný rozdíl. Pouhé Spojené státy americké jsou jediné na světě, kde si sponzoři mohou tento dar odečíst z daní. A to je věcí legislativy, případně nějakých senátorů, poslanců, aby na tom také zapracovali a pomohli vlastně kulturnímu vzestupu, aby Olomouc nebyla známá jenom přes hokej a fotbal, ale myslím si, že muzeum umění v tomto dělá opravdu tolik, že se dostává do povědomí nejen Evropy, ale celého světa. K tomu určitě to sbírka zase pomůže. Takže moc děkuju. Jenom aby bylo zřejmé, Spolek přátel Muzea umění tady nevznikl včera nebo předevčírem. My jsme Spolek přátel umění pomohli vytvářet už po 89. roce, byl založen v 91. roce po tom, co jsme vyjeli tehdy poprvé do Německa a jsme v každé větší galerii viděli, že ty spolky tam jsou, podporují činnost těchto institucí. My jsme do posud společnosti dávali jakési bonusy, jakési výhody, možnosti navštívit naši instituci zdarma. Posíláme samozřejmě členům spolku naše měsíční programy a tak dále, ale nyní se zdá, že spolek nám stejnou měrou něco začíná vracet. Je to poprvé, kdy vlastně uspořádává tuto sbírku a doufám, že není poslední, že se podaří samozřejmě, pokud toto dobře dopadne, v této činnosti bude pokračovat, protože samozřejmě tyto sbírky a tyto spolky vždycky existovaly už od 18. století v Evropě, samozřejmě od v 19. století a bez nadšení těchto činovníků, těchto spolků by řada sbírek vlastně ani nebyla. My se k tomu vracíme dnes, je to komplikované, legislativně složité, ale zkusíme to prorazit a doufám, že se to podaří. Bylo zmíněno, že je proto speciální účet, kromě toho bude ještě tato pokladnička k dispozici v pokladně Muzea umění Olomouc, kde je transparent nebo text vysvětlující, pro jaký účel to je. Někteří dárci, kteří budou chtít být zviditelnění, tak budou mít možnost i napsat svoje jméno, kteří věnovali, ti, kteří budou anonymní nebo nebudou to chtít, zůstanou v anonymitě a my na našich webových stránkách budeme průběžně informovat, pokud peníze půjdou na ten účet a kde to bude vidět, který je transparentní, jak částka roste. Samozřejmě na závěr celou sumu zveřejníme, a to jak na účtu, tak když se oficiálně komisíme otevře tato pokladnička a budeme vědět celkovou částku, kterou jsme vybrali. Takže to asi vše na začátek a samozřejmě, jako vždy, pokud máte dotazy, jak výstavě Alfreda a Lenici, tak Viktora Vasarelyho, anebo ke zmíněné sbírce, tak samozřejmě jsme k dispozici.